Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravím vás od krásné bohunky srdíčkové náramné královničky, která pochází ze Slaného, z kauzy slánských týraných kočiček. Tam byla celá partička kočiček, která přišla k nám ve třech vlnách. My jsme ji museli vyčlenit v podstatě výběhy a následně byly rozdělení do skupinek. Spousta kamarádů našla nové domovy, Štěpánek, Bohunka a Arnoští, který nás opustil na začátku roku 2020, tak ti zůstali v útulečku. Bohunka, protože už je to dospělá holka, starší dáma, tak my jsme řešili letos vlastně poprvé zvýšené ledvinové hodnoty, dokonce dočasný diabetes a bylo to všechno spojené se zánětem ledvinné pánvičky a v podstatě bylo to velmi náročné, co se týče léčby a tak dále. Protože v podstatě ten diabetes poté odezněl. Mě tady kačenka ducá do foťáku, já se nemůžu pořádně soustředit, ale my to napravíme. No a Bohunečka se tedy z toho zánětu dostala a uvidíme, jak to bude dál, co se bude dít dál a tak dále. Protože ona byla vždycky taková jako kulička a do té formy kuličky už se nedostala. Ale chodí papát, je jí dobře a tak dále. To znamená, že kačenko, počkejte. Přáteličko, počkejte, teďka je to o Bohunce. To znamená, že jsme spokojení a že věříme, že i Bohunka je spokojená. Ale jak už jsem zmínila, tak je to starší holka, uvidí se, co nám přinese čas a jak to bude dál. Zatím spokojenost ze všech stran a tak dále. A Bohunka, přátelé, se s vámi loučí a brzinko se vám zase ozve. Jo? Já tady mám, už se mi tady rojí všechny možný i nemožný kočičky, zvědavky a tak dále. Takže přáteličkové, mějte se krásně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase.